9, protivní člověk. Reverse! Čekám. Reverse! Čekám. Seven, eight, go to that tree to our rear. Potvrzuju, jdem na věc. Ten, go to that tree to our left. Rozumím, konec. Rozumím, jdu na to. Target that building at 07. No target. Pokorec, pozice dobyta. Tady střelec, někdo pálí mým směrem, ale asi to nejsou naši. Může to někdo potvrdit? Rozumím, tady Václav. Vidím jednotku armády. Několik desítek metrů vpravo od vás. Vašku, může. Tady je Karel. Vašku. Karel? Jak to, že tě slyším ve vysílačce? Co se děje? Asi používáme stejný kanál. To jsme stříleli my. Vidíš mě? Chlapci, co se tohle krásné setkání prožívat mimo vysílací kanál? Kurva, sorry! Karle, stáhněte se a přesuňte se k našim kulometům, OK? No more ammo! Město je naše! Napad teď ovládá celou oblast. Odsud teď můžeme ovládnout celou Černarus. Je to hlavně vaše vítězství, mariňáci. No, nebojovali jsme sami. Pravda, spolupráce našich lidí byla fantastická. Zrovna jsem to chtěl říct. Ano, kéž byste byli všichni takhle ochotni spolupracovat. No ale pochopte, sami to nezvládneme ani my, ani vy. Aspoň ne proti Rusákům. Co teda navrhujete? Některý vaši vůdci jsou nepřijatelní. Nemůžeme podporovat terorismus. Prizrak je mrtvej. My jsme ale nikdy nebyli teroristi. Na pach chce svobodnou zemi. Nic víc, nic míň. Rádi to dokážem. Svobodná vlast je to, co chceme všichni, příteli. Možná je tohle konečně šance ji osvobodit.